Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska budou trošku prasárničky. Jednak, protože se nám trošku prasárničky přivostřily při kurzech. A já jsem se teda včera teda na Facebooku, jako co děláte vy, co vám na šití vadí. A musím říct, že jsem se u toho docela pobavila, takže já tady mám mobil. A budu se do toho koukat a zkusím tady třeba odpovědět na některé věci, který teda budu vidět, protože samozřejmě nevím úplně všechno. A pak bych vám tady chtěla dát nějakých pár tipů, protože jsem něco zkoušela. Mám tady nový gumičky do kalhotek, do spodních kalhotek a musím říct, že jsou jako fantastický. Nejsou to takový ty ozdobný, jsou trošku jiný, takže to vám ukážu, protože já jsem teda z nich jako nadšená. Budu tady tak jako pročítat a budu na to vlastně reagovat. A hned tady první věc mám od Jiřinky. Což jako je vtipný, jo, některé věci, opravdu u některých věcí, to já pak potom řeknu. To jsou jakoby témata, které mě úplně zvedají všechny chlupy na těle. Jo. Tak jenom tak. Tady začneme tím, protože jsme to před chvilkou natáčeli, tak vám to vlastně ukážu, proč se ty věci třeba i dějou. Jiřinka tady píše, takové přiznání, nekličkuji zadní kapsy na dětských kalhotech, ani nestehuji. Našpendlím přišiji, poté vypárat, nakličkuji, sestehuji a pak šiju znova. Prostě proč to dělat jednoduše? Tak a... našitou kapsu, já vám tady něco ukážu. Já tady mám našitou kapsu, protože jsme něco natáčeli. A vlastně takhle vypadá nakličkovaná kapsa. Nakládaná kapsa, říká se jí nakládaná kapsa. Je to taková ta klasická kapsa, kterou máte na džínách. A co vám teda ještě jako já doporučuju a vysvětlím proč i. Tohle je kličkování. Logicky kličkujeme proto, abyste měli v obě dvě ty kapsy stejný. Proč kličkovat a proč vám občas nevídou stejný? Protože pokud je máte třeba takhle sešikmený, jak je mám já, přestože to je bavlněná tkanina, tak je to v šikmině. Přestože ta šikmina není 45 stupňů, tak už takhle to pruží. To znamená, pokud si to prostě nenastehujete, nepřeměříte, tak to nebudete mít stejný. Jo, pokud si myslíte, že to trefíte od oka, tak jste Gandalf. A teď co doporučuju já, a že tady mám proč, tady vlastně jak je ten vchod do té kapsy, tam, kde máte mít linii toho vchodu do té kapsy, tak si tam prostě udělejte přímku. Přímku a tu kapsu tam našpendlete a pak si to ještě musíte kontrolovat. A ta přímka tam je z toho důvodu, že vy jednu kapsu šijete zprava doleva, a druhou šijete zrcadlově zleva doprava. Jo? Doufám, že to říkám srozumitelně. A teď samozřejmě každý stroj má tu vlastnost, že vám tu látku posouvá. Jo? A posouvá vám tu kapsu, protože šijete po té kapse. Jo? A ty zoubky, tam vzniká, jsem to někde říkala, vlastně když šijete, tak ta patka vám tu látku sune sem a ty zoubky proti, je tam protitah. Jo? To znamená, když šijeme tady odsud, z mýho pohledu zprava doleva a tady nebudete mít tu čáru, abyste viděli, kde se máte zarazit, tak ten stroj vám tu kapsu jakoby trošku bude posouvat směrem sem. To znamená, může se vám stát, že tady vám to vyjde nad tím místem, kde to máte mít. Vy to necháte, budete šít tu druhou kapsu, jenomže tu druhou šijete tady odsud, takže se vám může stát, že ten stroj vám to vytáhne na té druhé straně. A máte to hotový, máte každou kapsu jinak šitou a většinou nevíte, kde se vám to stalo. Takže tohle to je ten důvod a to mluvím o tkanině. Nemluvím o tom, kde by se to dělali z úpletu. Samozřejmě tam je trošku jiný postup než u tkaniny, protože prostě je to úplet. Pracuje se s tím trošku jinak. Tady mám ještě stehování. To je moje velký téma, samozřejmě všichni to vědí, že stehuju
Holky, taky jsem si na začátku myslela, že to je úplně zbytečná věc. Čím víc šiju, tím víc stehuju. Dneska stehuju úplně všechno. Stehování. Snažím se nový střehy nastehovat, abych si ušetřila práci, ale nějak to nedrží správný tvar. Hlavně ty mršky klouzavý, Venezia a podobně. Umělý materiály. To jsme tady měli video na ten čtverec se Silky. Holky, umělý materiály vám nikdy nebudou držet tvar. Jo. Pokud je to úplet, to jsme tady měli minule, sportovní úplety, funkční úplety, pokud je to tohle, tak prostě to musí být napnutý. Jo, pokud to z toho třeba děláte šaty, jste tak odvážní, že z toho máte šaty, tak ten horní díl prostě by měl být jakoby upnutý, jinak to prostě nebude držet tvar. Další věc je, tyhle ty úplety se střihají, nestřihají se po niti, střihají se v kolmici na směrnitě. A když říkám v kolmici, tak říkám prostě v kolmici. Zase, ne, že si to tam dám tak nějak, jak mi to vyjde. Potom to bude klouzat. Pokud šijete z klouzavých materiálů, které jsou tkaniny, to znamená silky a podobně, tak to vám prostě jaksi tvar držet nebude, protože to je prostě igelit. Jo? A petlahev se prostě blbě tvaruje i záševkama. Tam bych u těch materiálů, pokud je máte rádi, doporučila gumičkování, po případě půlkolový, kolový sukně, ale něco, co má tvar, úplně asi za mě teda ne, za mě ne. A někdo mi tam ještě psal nějak, že se v tom nepotí nebo co, tak to docela závidím a přeju. Tady už teda jakoby na to je odpovězený, nicméně já na to odpovím, přestože to je o strojích. Když nůž overlocku nebo nůžky narazí na zapomenutý špendlík, čím to zahladíte? Směrkáčem nebo nějakým jemným pilníčkem? Tohle mě taky teda pobavilo, prosím vás, holky. Pokud si kupujete overlock, tak si k tomu kupte rovnou náhradní nůž. Pokud šijete na overlocku, dobře si zkontrolujte, jestli tam máte špendlíky, protože já jsem měla i jednu otázku, jestli se na overlocku může šít přes špendlíky. Může, ale jenom jednou. Na všechny tyhle ty otázky ohledně šicích strojů vám, jednak tady jsou speciály na tomhle tom jako kanále, to tady máte, na průmyslový i na domácí šicí stroje, který jsme točili ve streamě. Na tyhle ty věci je odborník pan Čipera ze streamy. Jo, takže doporučuji, pokud něco nevíte, tak se obrátit jako na streamu nebo prostě na prodejce, kde jste ten stroj koupili, případně jakoby na vašeho servisáka. Takže tak. Renáta píše. Klouzavý a hodně pružný materiály. Třeba pružný tyl, který ty nejspíš nešiješ, ale já jo. Hodně pružný viskózový úplet. Nastehuju, vypářuju, je to zkroucený jak prase. Jednak na tyhle ty věci je potřeba, aby vás viděl někdo vlastně u toho stroje, jak se k tomu stavíte. Jak vlastně tam ten materiál dáváte. U těch úpletových materiálů, já to je nakreslím, já tady mám nakreslený nějaký kus, tohle je boční šev. Takže vy si dáte na sebe prostě to, co budete sešívat, boční šev předního, zadního dílu a takhle vlastně příčně si prokličkujete nebo prostě uděláte tam značky, třeba 5, 6, 7 značek, abyste je měli stejně na tom předním a zadním díle. A stejně si to musíte udělat vlastně na té druhé straně. Nemusí to být úplně jakoby stejný, ale je potřeba dát si to takhle prostě na pevnou podložku a takhle si to tam vlastně prokličkovat. Jo, stejně klidně na ramenice, tam je to prostě průšvih, protože to je v šikmině. Je potřeba, abyste to šili zrcadlově. To znamená, pokud šijete na overlocku tak, že šijete od délky k průramku a nahoře máte přední díl, tak ten druhý boční šev musíte šít tak, že nahoře musíte mít přední díl.
Úplně stejně. Pokud to tak nemáte, tak se vám to jasně skroutí jako prase a ještě tam nemáte ty značky. Tak se to skroutí jako prase. To ze stejného důvodu, jak jsem mluvila jakoby o té kapse. Je potřeba to všechno dělat zrcadlově. I když děláte tkaninu, když šijete kalhoty, sešíváte boční šéf, tak jeden šijete od pasu dolů a druhý šijete od délky k pasu. Vždycky šijete vlastně pod, abyste měli prostě, když sešíváte boční šéf a máte pravý boční šéf, máte nahoře přední díl, tak u levého bočního švu budete mít nahoře opět přední díl. A ten overlock, vlastně ten protitah té patky a těch zoubků dělá ještě víc než klasický rovnostech. Jo? Takže tohle by možná Renatě mohlo pomoct. Zkus to a jakoby uvidíš. A to vím, že Renata šije jako strašně dobře a fantastický věci. Většina lidí jakoby má tendenci ty úplety vytahovat. Jo? A vlastně pod tím overlockem prostě to fakt nesmíte natáhnout. Jo, pak tady psala Jana a to tady přečtu, protože to je asi jakoby základní věc a já se s ním setkávám. U sebe v kurzech spousta lidí mi to píše, jako vidím to i na sociálních sítích, jako typu holky za odpoledne jsem ušila 4 mikiny, jako sorry, já to nezvládnu. Jo, a to je to, že si prostě spousta lidí myslí, že šití je jako aplikace. To znamená, ťuknu a mám. Tak holky, šití jakoby není aplikace a jako není to o rychlosti. To prostě nejdete závod Formule 1. A Jana to tady píše krásně. Počátek všech mých prasáren pro mě je zbytečný spěch. Člověk to chce mít rychle a v ten moment je to jedna prasárna za druhou. Ta snaha ušetřit čas. V ten moment to začne. Člověk si nepřišpendlí střih, neokreslí pořádně, stříhá nepřesně, šije rychle, nevyžehlí pořádně, zkouší dělat víc kroků najednou a ne postupně, nestehuje dobře, ono se to kupí. Takže za mě 90% prasáren se odstraní, když člověk nespěchá a má na to dost času. A tohle je věc, jedna z věcí, která je zásadní. A chápu i vás, já jsem to na začátku taky chtěla mít rychle hotový. Dneska, když prostě mám třeba 2 hodiny na šití, tak se na to vykašlu, protože za ty 2 hodiny já si připravím práci. Jo, tak abych prostě, protože nejdýl trvají ty přípravy. Sednout si ke stroji a šít, to už je jako paráda. Jo, anebo prostě vím, že mám 2 hodiny, tak si jdu připravit práci na zítra, ale prostě nebudu to prostě hnát. A tohle já se s tím i setkávám jako fakt často, jinak bych tady o tom nemluvila. Já už šiju rok a prostě furt to jako není profesionální. No holky, já šiju přes 30 let a taky mám občas dny, kdybych to vyhodila z okna. A tam je potřeba si uvědomit, že jenom učební obor trvá 3,5 roku. A jako vy po sobě chcete, ještě když žijete ve volných chvílích, abyste podávali naprosto jako výkony, které se neslučují s realitou. To není prostě reální očekávání. A tady jsme u sebe lásky, jo? Protože i tohle to s tím velmi souvisí. A další věc je, spousta z nás chce jakoby přeskočit nějaký skoky, ale prostě i to šití je postupný. Takže jako pokud a je velký rozdíl něco si ušít a naučit se šít. To jsou 2 naprosto odlišné věci. Já vím, že když přijdou holky do kurzu s tím, že si chtějí něco ušít, tak chtějí jenom tu konkrétní věc. Ale pak se nenaučí šít, protože naučit se šít znamená znát víc technologických postupů, který potom aplikujete na různý materiály. A tady mám takový příspěvek. Pořád nechápu šití zipu do límce. Nějak to zašumluju, ale štve mě to. A to je přesně ono. I to, co třeba vlastně předtím psala Jana. Zašumluju to. Prostě dokud to není dobře, tak nejdu dál. Nejdu prostě na další operaci.
A to je jediná cesta, která vás naučí šít dobře. Ale zase otázka je, jak chcete šít, to já nevím, já tady akorát říkám nějaké svoje zkušenosti, protože mým cílem je vám tu cestu usnadnit a naučit vás šít. Takže takový to šaty si ušijete za 20 minut, jako já třeba ne, jo? Ale jako pokud to někdo zvládne, tak jako já před ním smekám, fakt jako respekt. Ale jako by psala Jana, když vás to štve, a samozřejmě já rozumím tomu, že jsou věci, které mě štvou, já taky mám věci, které prostě nedělám ráda. Ale vím velmi dobře, že pokud třeba už děláte nějakou složitější věc a řeknete si na začátku, to je dobrý, to se nějak jako, to bude fajn, jako, tak na konci se vám ty jakoby chyby nasčítají a fakt se vám to vymstí. To je prostě bez diskuze. Tady mám ušití dětské sportovní podprsenky z funkčního materiálu. Jak prosím správně lemovat? Já jsem tady ukazovala vlastně minule, když tak si najděte vlastně na ty funkční úplety, protože tam to je. A tam já prostě doporučuju zásadně tričkovej lem. Tričkovej lem, říkala jsem to i v tom minulém, kdo zopakuju to, tam ten lem nesmíte hodně vytahovat jako u nefunkčních materiálů. To zpracování tam je trošku jiný, ale zase musíte si zjistit, jak vám to ten stroj bere. Jo? Zase vím, že se vám to nebude líbit, nelíbí se to nikomu, ale prostě než jdete na výrobek, tak si zkuste prostě to zalemovat nebo prostě udělat to na nějakém vzorníčku. Jo? Jako věřte mi, že jako ano, je to investice času, ale pak vám to prostě ušetří práci, jo, nebo spíš párání. A zase, je to o vašem přístupu ke všem. Buď ty věci chcete dělat dobře, anebo jak chcete dělat nějak. To jako, tohle já neovlivním. Vlastné švy. Nemám dvojjehlu ani coverlock a rovný stech se vnoučatům páře. Kroutí se mi kapuc. Ano, já třeba některé úplety šiju na rovnostehu, ale to je nějak, to tady nebudeme řešit. Lze to. Je to v některých online kurzech, to vlastně učím, ale to tady není věc, ani to není pro děti. Teda na oblečení pro děti. Nemůžete šít prostě úplet rovnostehem. Musíte to šít pružným stehem já sama. Je to osobní názor. Nejsem zastáncem tříkrokového pružného stehu. Ukážu vám, mám tady nejjednodušší, nejlevnější stroj Vodianome, na kterém vlastně já šiju online kurzy, na kterém šiju kalhotky, jo, i ten sportovní úplet na tom jde ušít. Jo, já používám tohleto Dčko, protože se mi to líbí a vlastně mám to nastavení vlastně takhle jakoby na jedničku, je to Dčko, to znamená, je to Dčko. Tady mám na kalhotkách, takže vám to ukážu. Mám tak šitý třeba i plavky, jo, a vlastně vidíte, že to vypadá takhle. Takhle ten steh vypadá a je to prostě hezký, mně se to líbí. Mně se to líbí víc než třeba dvoujehla na tom spodním prádle i na těch plavkách. Jo, takže tohle se mi líbí víc. A když už tady mám ty kalhotky, tak vám ukážu tu gumičku, o které jsem mluvila na začátku. A ta gumička je takhle, je to tato silikonová, vlastně průsvitná gumička, ono to nebude, nevím, jestli to bude, já to dám proti té fialové kapse. Jo, a ona je taková trošku pevnější. Ona jako pruží, ale je pevnější. Takže ty kalhotky fakt jako krásně držej. A můžete to teda našít i na krajkový kalhotky, pokud máte. A vlastně to tam našijete jenom overlockem. Ohnete to a pak to přešijete tím entlem. A jako ty kalhotky jsou takhle čistý a jak ta gumička je prostě pevná, tak je to super. Jsem se objednala jednou, přišla mi tadle a jsem z ní teda úplně nadšená. Vlastní švy tímhle tím stehem a kroutí se mi kapuca, nevím úplně jako jak se kroutí kapuca, jo, tam prostě buď je to špatně nastřižený a nebo tam je prostě špatný technologický postup a nebo nežehlíte. Jo, a nebo jste to naopak už žiličkou vytáhli. A žehlení teda musím říct, to bylo velký téma. To musím říct, že mě pobavilo hrozně, protože já jsem uchyláček na žehlení. A mě to vlastně pobavilo, že jste všichni psali, že to je teda jako fakt, že to vás nebude, to jako strašný. A
nebo hodně z vás to psalo, neříkám, že všichni. A mě to jako pobavilo, protože jako většina vlastně z vás, co jste psala, tak jste jakoby hobby švadlenky. A teď si představte, že vlastně ten, kdo to dělá profesionálně, tak já tu žehličku, když teda jakoby šiju celý den, mám zaplej celý den. A opravdu prostě odbíhám jakoby furt jako k žehličce. A i když třeba točíme online kurzy, tak jako vlastně já žehlím všechno. A jako holky, žehlení je prostě jedna ze základních věcí. A jako prostě to patří k té cestě. A já mám podrostodá přilnaty k životu. Já, jako pro mě je šití velmi jako seberozvojová duchovní věc, protože, jak se všude říká, není důležitý cíl, je důležitá cesta. A to je přesně ono. Jako pokud si prostě vybereme nějakou cestu a je to úplně jedno, jestli to je, že chcete mít hotový šaty, nebo že chcete jako zhubnout, nebo cokoliv chcete, jo, dojít do nějakého cíle, tak ale prostě k té cestě něco patří. Něco, i co se vám nelíbí. A je prostě potřeba to absolvovat. A u toho žehlení, protože důležité je ten proces. Protože vás neučí ten výsledek, ale vás učí ten proces. Všechno. Všechno v tom procesu. I to, že pářete, vás učí. Jo, jinak páraní, tady mi psala jedna z vás, že má pocit, že víc páře nebo šije. Holky, to není možný. Jo, že kdybyste víc páře nešili, tak nemáte nikdy žádný výrobek. Jo. Takže logicky není to možný. No to žehlení uchylná. Protože to mezioperační žehlení je strašně důležitý. Pokud ho prostě vynecháte, tak už ten výrobek v životě prostě nevyžehlíte. A to nemluvím o tom, jak vypadají výrobky, kdy opravdu už žehlit umíte a tou žehličkou tomu výrobku dáváte tvar. To je prostě úplně jiný level. Já třeba tvaruju i úpletové věci, jako mikiny, vlastně dotvarovávám žehličkou, kromě záševků. A věřte mi, že to prostě jiný. Je to prostě jiný. Tak pak tady mám taky příspěvek. Taky něco jako pro mě. Nesnáším vytahování střihu, jak se mi kroutí látka. Nevím teda úplně, jak se kroutí látka na vytahování střihu, ale má málo místa, což je problém většiny i můj. Mám to rozhozený na koberci, kde se to natahuje kvůli tomu povrchu koberce. No, tohle je jako nejhorší varianta. Nejhorší varianta, jsou dvě nejhorší varianty. Stříhání na zemi a na koberci. Takže jako na tohle bych vám doporučila, pokud se tomu chcete věnovat a fakt to chcete mít hezký, třeba sklopnou desku nějakou, což se jako dá jakoby zařídit. Ten koberec je peklo. Koberec a zem je peklo, protože si jako odděláte záda. A nikdy to nebudete mít dobrý. Ale mě nebaví žehlení, jasně. Něco, z kterých mě vstává všechny chlupy hrůzou prostě na těle. Typická prasárnička jsou nerovnoměrní přídavky, za což se pak vždycky proklínám. No a pak taky málo přemýšlím dopředu. Takže nejdřív si dáme šlový přídavky, protože to jsme tady měli i téma, to jsme tady měli i v kurzech. A doporučuji všem udělat si šlový přídavky rovnou na střih. Pokud střih nemáte ověřený, dejte si tam větší přídavky na švy, aby se s tím prostě dalo pracovat. Aby se to dalo případně zvětšit, upravit, vybrat záševky a podobně. Jo, například prostě, když tam nejsou prstní záševky a vy je tam potom doděláváte, tak se ten oděv zkrátí opravdu třeba i o 5, o 6 cm. Jo? Stejně tak, že se vám vlastně jakoby zúží a pokud tam nemáte tu vůli, tak vám to prostě potom bude malý. Jo? A to jsem zažila tady, jako v kurzu jsem říkala, dej tam 3 cm šlový přídavky a tady jsme v kurzu, jsou tady 3 holky, tak jsem šla jakoby něco dělat, pak na to koukám a říkám, jako proč tam nejsou ty 3 cm záševky, jak jsi to dělala od voka. Používá se metr, pravítko, křivítko, to jsou 3 základní věci, které prostě musíte mít k šití. Jo, a nestejnoměrný švy, to je prostě jako fakt je to prostě průser, protože s tím prostě měníte ten střih. Jo?
protože když prostě přidáte na předním díle od voka dva, na zadním jeden a pak to sešijete prostě za jiný šef, za co to máte sešívat. Jo, ale vy prostě uděláte každou půlku toho oděvu jako rovnou jinou velikost, aniž byste to prostě zkoušeli. Jo, jiný čvový přídavky na náramenici, jiný v průramku, jiný v rukávový hlavici. Ta rukávová hlavice jde potom do průramku, proto je potřeba mít tam stejný švy. Jo, já chápu, že to je otrava. Jako je to otrava. Je otrava prostě ty věci zkoušet, přestřihávat, zakreslovat. Je to otrava. Jo, ale pak máte hezky padnoucí oblečení, ne? A to už taková otrava není. Když máte něco, co vám jako sedí a nemá to někdo jiný. Jo, další, když jsme u těch švových přídavků, co je, mám tam centimetr a půl švový přídavky a sešívám to za půl centimetru. Proč? A pak se divím, holky, ono mi to jako nesedí. Jo, to je další věc. Nebo ještě to je taky jako vtipný. Vytáhnu si střih, neověřím, to znamená nestehuju, rovnou šiju. Taky pecka. No, tak to nedělejte. Teda pokud chcete, aby vám to sedělo. Velmi často píšete, že jako hezky šiju, jak to dělám a jste v tom úplně zlatý. A ano, já dneska už hezky šiju, troufám si říct, že jako umím šít. Neumím šít všechno, holky, jako opravdu ne. Třeba nešiju společenský šaty, svatební šaty, nešiju to, ne, že bych to nešila nikdy, ale prostě tohle třeba já osobně jako vůbec nechci šít, protože mě to neláká a připadá mi nesmyslný šít jako šaty na jedno použití. A každý jsme tady prostě na něco. To, co jsem se já učila, to, jak šiju dneska, já jsem se to opravdu učila víc než 20 let. Jo, 20 let prostě každodenní práce a bylo by smutný, kdybych prostě po těch letech, co to dělám, to neuměla. To by bylo spíš vlastně divný, že to jako neumím. Jo, ale mějte ze sebou tu trpělivost a fakt běžte postupně a postupně se ty věci učte a nesnažte se prostě po půl roce si říct OK, tak prostě ty bohy, já dám kabát, nebo neříkám, že nedáte. Jo, ale vlastně my, když jsme se učili, tak prostě jsme začínali u sukně, přes kalhoty, přes šaty a jako tímhletím způsobem vlastně jsme se učili a zopakuju se tady takovou tu svoji mantru. Učte se šít na bavlně. Na bavlněné tkanině, učte se šít na bavlně. A teď vám teda ukážu, jak jsem tady říkala o tom, že tam někdo psal, že se mu hromadí látky na stole, tak holky, mně se hromadí taky látky na stole. Tohle to teda není látka, ale to jsem si jako chtěla zkusit. Oděvní koženka, jako už jsme tady s ní dělali. A já jsem teda zkusila jenom takovou jakoby svoji ledvinku. A chtěla jsem udělat kopii, tak tohle to je naše oblíbená koženka, že jo, kterou všichni známe, pivoňky. To byla první, trošku mě jako naštvala, taky ještě nemám tady udělaný úchyt. A ta je jako nevystužená, jako v celku dobrý. Je to jako fajn. Ještě to není úplně, jo? A mně se teda nelíbilo, jak je taková jako, ona když se vyplní, tak jako bude to lepší, jo? Ale napadl mě ten telecí nápad, že ji teda zkusím vystužit, jo? Ještě jsem teda neodolala, koupila jsem jiný koženky, takže to vám ukážu. Ale jako tadle už je teda vymazlená. Dělala jsem ji strašně dlouho, všechno úplně jsem tam párala. Některé díly jsem musela natřinout znova, protože jsem tam prostě udělala díry, to jen jako, abyste věděli. Ale jako, hele, jako to už jako vypadá hezky. Už má jako i dvoucestný zip. Má i jako kapsu tady. Já jsem se to jako chtěla zkusit jako naučit, že bych na to udělala kurz, jo, protože ta ledvinka je prostě super. A ještě teda vám něco ukážu, jo, hele, jo, koženka, protože, hele, stejný, jo, magůrek. To tričko teda není moje, to je na e-shopu, jo, ale jenom, že takhle, no. Tak zatím nevím, jestli na to udělám kurz, musím vymyslet nějaký trošku jiný technologický postup, prostě uvidím.
Ale hele, jaký jsou koženky, tak tyhle dvě jste teď viděli v ledvinkách, že jo. A hele, ještě teda takhle no. Tadle je teda, že jo, jako to je... Já jsem teda na kytky, takže to všichni už samozřejmě vědí. Než se teda musím naučit ledvinku, protože, jak vidíte, i já se učím, že třeba tyhle ty věci mi nejsou vlastní, já teda jako jsem na oděvy, ale jako nadávala jsem mu toho hrozně, byla jsem sprostá, úplně neskutečně, ale jsem ráda, že to mám za sebou, fakt je krásná, takže jo, jako dobrý. To je teda dneska všechno, tolik vlastně k nějakým vašim poznatkům, k nějakým prasárnám, k nějakým mým doporučením, co se prostě osvědčilo mně, prostě ty věci zkoušet. Jako zkoušet je, dokud mi nešly. Jo, některé věci jsou na online kurzech, na www.kurzyšitionline, tam jsou některé technologické postupy. Zkuste mít se sebou víc trpělivosti s tím šitím. Si dá ten čas, protože to řekl jeden jako z mýho pohledu moudrý pán, že když nás něco baví, tak to vlastně chceme dělat. A když nás něco nebaví, tak to chceme mít rychle za sebou. Takže se nad tím zkuste zamyslet, protože to je z mýho pohledu prostě velmi moudrá věta. To je všechno dneska. To je všechno. Mějte se krásně a já se na vás budu těšit příště tady na YouTube.